Ahoj, dneska vás vítám u videa, ve kterém si ukážeme, jak na takovýto portrét, který si můžeme vytvořit z takové běžné fotografie. Tak, jdeme na to. Takže otevřeme si běžný návrh, ve kterém to budeme chtít tvořit. Takže já mám teďka rozměry 1080 na 1080, což je čtverec, je to příspěvek na Instagram nebo Facebook. Dál. Najdeme si tady aplikace. Já to trošku zvětším, jestli třeba to nebude vidět lépe. Tak, tady jsou aplikace. Na ty si klikneme. Tak a do lupičky zadáme Gen Portraits. Gen Portraits. Jako generátor portrétů. Tak. Najdeme si, dáme si vyhledat. Vyjede nám tady více možností. Zkuste, vyberte, jaký chcete. Nicméně my se dneska zaměříme tady na tu aplikaci, hned na tu první. Tak, jednoduše tady přes ten mráček budete mít nějakou připravenou fotografii, tu si tam natáhnete, tak a dáte generovat portrét. Tak a teď už jenom počkáme. Tak, obrázek se nám vygeneroval, takže když se na něj podíváme, můžeme ho tady nastavit jako pozadí. Tak, a vidíte, vlastně ono nám to vzalo tu fotografii a pomocí AI nám to změnilo do portrétu. Když s tím nebudete spokojení, tak můžete dát tady start další. V momentě, kdy nahrajete stejnou fotografii, tak ta aplikace tu fotografii změní zase trošku jinak. Takže počkáme si, co nám to vygeneruje. Tak a vidíte, že nám to vygenerovalo zase jiný obrázek. Dáme zase nastavit jako pozadí. A když se podíváte, tak máme tady jednu fotografii a z té nám to vytvořilo tady jeden obraz, druhý obraz, třetí obraz. Pokaždé to bude jiné, nebude vám to generovat jakoby jeden a ten samý obrázek. Takže můžete zkoušet a můžete si vybrat ten, s kterým opravdu budete spokojení. Pokud se vám tohle video líbilo a chcete další tipy, nezapomeňte mě sledovat. Tak jo, ahoj!